A když jsme unavení, když jedeme hodně dlouho tou 80 tady v Bolívii, tak si dáme pauzu. Taneční pauzu. Disco pauzu. Děti se dívali na strejdu a říkali se, že to je asi hodně divný pán. Tohle je kyslík a protože jsme teď ve výšce 3750 metrů nad mořem, tak je třeba dodat tomu tělu to, co potřebuje, aby dobře fungovalo. Protože přece jenom my Evropané na to nejsme zvyklí. Asi nám ještě. Třináct a půl stupně, dalších 300 km za náma a odpočinek. Kdybych vám měl popsat tuhle krajinu, kaktus. Teď jsme ve městě Potosí, které bylo svého času nejbohatším městem v Jižní Americe, protože se tady těžilo stříbro. Ostatně na té monumentalitě toho města je to vidět. Je všude. U nás v republice jsme zvyklí na obchodní centra, nákupní centra, tržnice, prodejny. Tady se to všechno děje pod širým nebem a když se podíváte zblízka, tak uvidíte, že tady přímo pracuje řezník. Dneska mě přijde i méně lidí docela. Musím říct jednu věc, že takhle se to děje, když jde Míra v Pardubicích z práce domů. Dneska je to slabší, no, trošku.